klasika, kokulička, hop, uděláte hop a jste tam, jo, to znáte, ne? Takže to je ten třetí. Znáte to? Ne, ne, ne. To mám ukázat? Jo. Já jsem se, jo, to stačí. Tak já to teda. Hop. Prostě kovboje nepřekvapí ani vysoký. Teď to myslíte, jak jsme ztratili na to. Jste viděli letajícího kovboje? Ne? Kovboje ne. Ne. Jestli jo, kovboje ne. Kovboj takhle se postaví, jo? No, takhle odletí. Ale já, aby ten let byl zajímavý, tak se prolítnu nad hlavou svýho koně. Jo? Bacha, letím. Hejte, kdybych zalít až tam, tak si chytejte, jo? Tak bacha, letím, jo? Já mám si dneska, jsem si zapomněl blány, ale já někde dopadnu. Vám si letí, tak pozor, počkej, abych, pozor tam radši, kdybych tam doletěl, aby to nebylo furt. Letím. Jaj!